na ně podívat. Jo, má tam strašně dlouho. Kde je? Tady Jáši. A ve stříně šel vole spát. Že by se vyspal nebyl. A je ona z pranku. Ona z pranku je, no. Tyjo, tady zase nevím. Tady Jáši. Kde seš? No dobrý, tak tady není. No píže! Kde je? Já nevím. Oh shit, kámo, do píče. Běž pryč, do píče. Kurva. Hej ty vole, co to do píče bylo. Kurva, fuj. Davide? Hej, to je do píči, David. Kurva. Davide? Do píči.